Já mám dneska ples. Dneska je můj den D a dneska mám maturitní ples, protože to tak strašně rychle uteklo a strašně moc se těším. Teď jsem teda vstala, vypadám tak nějak jakože, no, nebudeme to moc komentovat, ale snad se to všechno v průběhu dne zlepší, protože vás provedu dneska celým dnem. Čeká mě kadeřnice, potom se budu nějak snažit namalovat, to bude docela vtipný, protože ještě vůbec nevím jako jak. A potom šaty a ples a už se těším, tak jdu se najíst. Přijela za mnou bábička aj z Moravy. Veď, babi, těšíš se? To ví, jo. Jej, dneska to bude krásný. Pokud si myslíte, že já jsem nějaká jako superfood blogerka nebo že umím připravovat snídaně, tak tohle je moje snídaně, chleba s máslem. Jej. Teď, když na to koukám, tak já myslím, že máme docela pestrobarevný botník. Let's go! That's my outfit, bundička ze Zary, šaty ze Zary. To bude ten Uber. Já jdu! Jsme u Barči a teď se mi umyli vlasy a za chviličku se budou foukat a potom uvidíme, co s tím. Ještě sama nevím, ale asi nic jako velkýho, jenom tak něco malinko. Tak já jsem teď přišla domů, sepla jsem takhle ty vlasy, protože si myslím, že možná je to hezčí, ještě uvidím, jak moc mi to splihne, ale furt na to musím koukat, aby to ještě trošku víc splilo, protože teď to mám ještě moc takový vlnitý. Tady mám Pílu, který za mnou teďka přišel, já se jdu malovat. The poor professional from Benefit. To vždycky chtěla udělat. Feeling like we're superstars. Ještě ani zdaleka nefinišujeme a už mám spoždění. Tak, dobrý. Chtěla bych podotknout, že absolutně nestíhám. Máme tady Fílu, který mi drží moje šaty. Já tady mám jeho boty, tady máme ještě zbytek. Vůbec nestíháme. Tak už jedeme. To jsou moje spolužačky, kamarádky, všechno. A jdeme zase k nejlepší kamarádka. Já! Přišli jsme tu o půl hodiny později a stejně čekáme, protože nás nepustili dovnitř. Ahoj! Jej! Nuni! Dobře, já mám třeba jednu takovou. Jej! For the night of night. The night of night tonight. Tak to byl náš pan profesor Přívý. Jsem si tady nastříkala takovej spray, abych se jako leskla, ale myslím si, že jsem to asi přehnala. A je mi zmatený. Ne, já jsem jenom úplně mimo. Koukni, jak je to malý. Majinký, jsou tři třídy. Majinký, tři třídy tady v tomhle tom. Má to tak metr na metr ta šatna. Takže, tada! Úplně prázdná Lucerna. Krásná prázdná Lucerna. Spoiler! Tak jdem. Máme dozkoušeno i náš proslov, který jsme si zkusili tak jako dvě věty, podle mě to celý zkazíme, a taky náš nástup a naše třídní... 42 korun za vodu, vážení. 42 korun. Krásný jsme. Teď se tady oblíkám, na to mi to zapíná. No jo. Myslím, že dobrý. No jo, ještě máme třeba hodinu a půl čas, ale... Maminka dorazila. Krásné, hezčí než já to. Kluci se hodili do gala. Nice, krásný, jste krásný. Tak, a je. No jo, tady moji milovaní kluci, máme spolu takhle fotku v druháku. Takže teď musíme to dělat úplně stejnou, ať jakože troubek a tak. Papička, to je moje maminka, jsem krásný. No, už se tady chodím asi hodinu, ale jsem si už je čas.
a Kristýna Moca. Na závěr dnešního videa bych chtěla všem středoškolákům říct, aby si léta strávená na gymplu nebo střední pořádně užili. V průběhu studia jsem si asi jako každý často stěžovala na hodně učení, na to, že musím brzo vstávat, ale taky jsem se skamarádila se spoustou skvělých a inspirativních lidí, našla své nejlepší kamarády, měla nejlepšího třídního profesora, jakého jsem mohla, a celou tu dobu bych chtěla prožít ještě jednou. Teď už nás čeká jen maturita a po 4 letech máme před sebou jedno ze zatím nejtěžších rozhodnutí v našich životech. I když položená otázka se zdá být tak jednoduchá. Co dál? Přeju každému z nás hodně štěstí do dalších let a aby měl možnost pokračovat v tom, co ho baví. A moje drahá 4. F, děkuju vám za skvělé 4 roky.